Dnes bych vám ráda ukázala, jak si připravit domácí žloutkové odlehčené řezy. Ristové těsto rozbalím a i s tím pečícím papírem ho dám na plech. Těsto propíchám, ono se tolik nenafoukne. Pokud byste chtěli mít listové těsto hodně nadýchané, můžete ho potřít vodou. Ono se pak úplně nafoukne a hezky se nalistuje. Tak, já už mám troubu předehřátou na 180 stupňů a obě listová těsta dám péct zhruba na 20 minut. Takže stejným způsobem dám na plech i druhé. Tak zase propíchám. A dám péct. Když se mi upečou těsta, připravím si náplň. Takže nejprve budu potřebovat pudinkový prášek a mléko. Takže já si část mléka odleju do mističky s pudinkem. Tak. A zbytek dám do rendlíku a svařím puding. Přidám ještě zhruba 2 lžíce cukru moučka. Tak a pomalinku přivedu k varu. Takže v mističce si rozmíchám puding. Pudinkový prášek mám smíchaný s mlékem. A já teďka svařím hustý puding. Vlastně tohle je taková domácí varianta žloutkových řezů. Vlastně ten puding nahrazuje ty žloutky, protože ne vždycky se ten žloutkový krém podaří, takže právě proto vznikla tahle varianta. Tak, mám svařený hustý puding. Ten nechám chvilku vychladnout. Já teď přendám povychladlý puding do robota. Takže vůbec nevadí, že je puding ještě trošku teplý. Ono se to máslo v tom lépe rozpustí. Tak a vyšlehám krém, do kterého potom postupně zašlehám ještě zakysanou smetanu. Tak vidíte, že se krém krásně spojil. A já tam teďka pomalinku zašlehám smetanu. Já si teď vezmu jedno listové těsto. To otočím, maličko ho takhle zmáčknu. V mističce mám višňový džem, zhruba polovinu džemu dám takhle na to těsto. Já jsem ho otočila z toho důvodu, že na tu hladkou stranu to půjde hezky namazat. Tak. Zatřu hezky až ke krajům a teď přijde na řadu krém. Je potřeba to ještě jednou promíchat. On ten puding, jak zůstává na stranách mísy, tak vlastně tuhne. Takže já to takhle ještě jednou promíchám a nanesu na tenhle ten plát. Ten puding díky té zakysané smetaně dostane úplně jinou chuť, hladkou, lehkou, jemnou. Tak, pomocí stěrky hezky rozprostřu. Mám tady druhé těsto. To namažu teď na té straně, která je hrbolatá. To nepůjde tak dobře. Takže já si teďka místo karty vezmu stěrku. Potřu marmeládou. Vůbec se nebojte to těsto trošičku zmáčknout. To vůbec nevadí. Já teď opatrně přenesu vrchní část těsta takhle na ten krém. Tak a je potřeba to přimáčknout, aby se ta marmeláda hezky spojila s tím krémem. A úplně nakonec přiklopím pečícím papírem a zatížím prkínkem a dám stuhnout do lednice. Tím prkínkem jsem to zatížila z toho důvodu, aby se hezky to listové těsto spojilo i s tím krémem a vlastně dalo se to hezky krájet. Já teď stuhlý řez nakrájím. Je potřeba to listové těsto krájet zoubkovatým nožem, protože to listové těsto by se jinak rozpadlo na kousíčky. Tak a ještě udělám cukrovou polevu, kterou tenhle ten kousek dozdobím. Takže mám tady citronovou šťávu s cukrem moučkou. Tak a přidám trochu tuzemáku. Je lepší, když ta konzistence té polevy je trošku hustší. Takže dám trochu polevy, takhle hezky nahoru. Tak já teď ještě z citronové kůry vykrojím takovou ozdobu. No já myslím, že to vypadá naprosto fantasticky a věřím, že vám to bude moc chutnat.